Co to je, vole? To je útvarena? Kde jsou nějaké barvy, piče? To vypadá na poliklinice, ne tady? Máte dezinfekce? Jak se ti spí, ty hajzle? Jak se ti spí? Prosím? Co prosím? Jak se ti spí, se tě ptám! Nepoznáváš? Ne. Kašpárkův Hronov? Jsem to urval. Recitační soutěž? Městský obvod Slezská Ostrava? Pseudo Oscar? Jantar? Světlonož roku? No dobře, ale... Ne dobře! Ne dobře! Ne? Jak se ti spí, ty hovado? Co? Vozit se po Ostravě. Ty prase. Co? Co? Jak se ti spí? Počkej. Ne, ty počkej. Co je věta? Co je věta, ty počkej? Co věta? Ty počkej. Teď mluvím já. I never dream about for your life, bitches. I never dream. You know? Jak se ti spí, ty prase? No. Co? No. Co to je? Co to je, ta replika stromu? Jakože jsi spět s přírodou? Já se ti na tu přírodu vychču, ty hajzle. Ty vole, to nejde. Kurva, to nejde. Jak se ti spí? Co to je toto? To je pseudo-Buddha koutek? Jakože jsi srovnaný s životem, nebo co? Ale ne, já... Chápeš to? Přijela Ostrava! Počkej ty! Ne, ty počkej! Já ti chci říct jednu věc, kamaráde. Já mám Janáčkovu konzervatoř, obor herectví. Já jsem absolvoval, kurva, s vyznamenáním. Já jsem hrál v Čechovovi. Já jsem hrál idiota. Shakespeare, něco za něco. Víš, co to je? Celý svět je divadlo a my jenom herci na něm. Víš, co to je? Ten mluv! Toto je co? To je jako pocit, že jsi srovnaný, jo? Nemám. To je Buddha nebo Dalaj Lama? Tak. Toto je co? Co to je? Počkej. To chodí chcát kočka, nebo to máš jako pro pocit, nebo co to je? Takhle si tě vezmu. Dívej se, takhle padáš. Ale já... Takhle seš pode mnou. Ale já... Dívej se, takhle seš pode mnou. Dívej se, co to je, to je kokain? Pražský kokain! Tak poslouchej, kamaráde. Jedna autu arena. Co? Vypadám jako Miraj? Ne. Vypadám jako Miraj nebo Leoš? No. Co? Ne, takže Mareš může mít dvě autu areny a já co, vole? Já to vyprodám v půlce termínu a ty co jako? Mám toho až tak, vole! Celé vaši Prahy! Co? Vyjádři se. Ne. Řekni svůj pocit. Řekni svůj názor. I never dream about for your life. This is the end. Work hard, play hard. You know what I mean? This is my crew. This is my staff. This is my filming crew recording. Bitch. Tohle si tady nechej. A můžeš se ke mně modlit. Prase, vole. Pojďte, hoši. Chci druhou autoarenu. Chci druhou autoarenu? Držubu! Ani nedýchej. Buď rád, že jsi rád. Tohle bude vysoko, kamaráde. Jdeme, chlapi. Ty jsi myslel, že tady nechám, ne? No, já jsem... Tak jedeme? Super. Máme hotovo. Mohli jste vidět, jak zhruba by se mělo jednat s lidma, kteří trošku jakoby přerostli sami sebe. Já tomu s oblibou týmu a kluci to ví to celý štáb, říkám high to higher, you know, and this is my message. Yeah, that's the truth. It's important for me. Takže jenom abyste příště věděli, když budete vy někdy třeba řešit nějaké pracovní problémy nebo s lidma, kteří... Jo, takže never goes to die. Myslím si, že ten člověk, který tam seděl, dostal, co potřeboval. Někdy je dobré ty lidi, kteří mají pocit, že se dostali na pomyslný vrchol, je dobré trošku... Jo? Srazit.
Takže tak, no. Co tady dělá? Kde je ten pes? To stačí. Co tady děláš? Vypni to. Jenom si něco řeknem. To už nemusíte točit. Touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. Oh no, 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 I'm a rocket man. Ano, teda, pane řediteli, jsem vám chtěl říct, že už to valí bomby, ta vypina, je to v pořádku, takže... No, kdyby náhodou něco, tak samozřejmě víte, kde mě máte hledat, tak... Naschledanou, mějte se. Naschledanou.